plzeňském letišti, odkud za chvilku odletáme do Řecka na jedno krásné místo. Uvidíte. Let byl krásný, opět jsem zde a tentokrát ale budu vědět to hodně, hodně, co jsem promeškal v minulosti, jo? Dobře, určitě. Vás taky vítám. Tak a teď už to konečně mohu prozradit. Nacházíme se přímo pod Olympem, kde sídlí olympští bohové. A toto malebné místečko se jmenuje Leptokárie. A průvodkyní po Leptokárii nám bude slečna Markéta, která mi hned teď řekne, kde se to nacházíme. Nacházíme se na hlavní třídě Metaxa, které se také mezi Čechy říká Malý Václavák. A to z toho důvodu, že pokud se tu projdete večer, nasejete tu pravou řeckou večerní živou atmosféru. Já vždycky, když se ocitnu v Leptokárii, tak musím se jít podívat na místní nádražíčko, protože to je tak zábavný. Markétko, kam se tady jezdí? Tak určitě se odsud jezdí do Soluně, anebo třeba do Kateriny, to je tam tím směrem takhle. A výhoda tohoto nádraží a hlavně Leptokárie je právě ta skutečnost, že když už vás omrzí maloměsto, můžete se rychle dostat do velkoměsta. Jak je to daleko, teda jak dlouho se jede do Soluně? Do Soluně hodinku a 10 minut, jo. Do Kateriny 20 minut. Já vidím, že je tady podjezd a podchody a že to vlastně vždycky to rozdělovalo Leptokárie na dvě části? Ano, přesně tak. Říkáme vždycky, že Leptokárie podtratí a nadtratí. Tak já u tohohle kostelíčka nejsem poprvé, ale dneska se díky Markétce dozvím víc. Kolik je tady věřících? Komu je zasvěcen ten kostelíček? Povídej. V Řecku je 96% ortodoxních pravoslavných křesťanů. A tenhle ten kostel je zasvěcený svatému Nikolaosovi, což v překladu znamená buď to vítězství lidu, anebo jej můžeme překládat jako svatý Nikoláš. A teď se tam budeme podívat. Určitě, pojďme. Ano, ale část podtratí a tahle ta třída Metaxa podtratí končí na pláži a poté se rozděluje na část plážových barů a část plážových taveren. Já zvolím plážové taverny. Thank you.
Vám řeknu, že toho mám pro dnešek až. Jsem zvědav, kam nás marketka zavede zítra. Dobrý den, Ondro, už jste viděl tady v Laktokáry místní úterní trhy? No už v 7:30 ráno jsem běžel pro melouna asi, ale nechám se rád poučit, ponač vidím, že je toho tady tentokrát nějak víc. Tady jsou tak krásný, protože na ně svítí zdejší olympský sluníčko, protože jsou napsaný, že pochází z vesničky Skotina, která je tady asi jenom 4 kilometry odsud. To je z konkrétní vesničky? Ano. A je tady koření? Ano, dává se koření. Ano, tady najdete úplně všechno. Já se budu podívat na koření někam. Marketko, tohle, co je to za kytičku? To je olympský čaj. Je to tradiční místní endemická rostlinka, žije jenom na Olympu a my si z ní vaříme výborný čaj, který je výborný pro astmatiky, na dýchací cesty, na průdušky. Vynikající dárek od toho. To se dá do horké vody a vylouhuje. Ano, přesně tak. Skvělý, ale tady je tolik koření. Co je takový typický, protože se nevyznám v těch písmech, co je takový typický ošický, že to nebylo prostě hned tak nikde ke koupě. No tak, oblíbený řecký koření je oregano, sice ke koupě v Čechách je, ale určitě ne takové intenzity vůně, jako je, jakého si ženete tady. A je tady někdo? Určitě. Půjde tady ženy. Tak já hned koupím. Ne? Oregano koupím, jo? 1 euro něco. Cítíte to? Úžasné. Můžeš říct, že bych si koupil to? To je na Gorasi, na Rihon. Nebo Kiri? Ne. Nebo... Papira Africa. Mm-hmm. Oddio, ti le oracine. Ti dice se vuoi che se. Ero zero per il palco. Ole, ona. Ho la bro. A to se kuda. To je z různých jako krajinu, nebo to roste na jednom poli, všechny tady ty různý barvy, pak se to třídí. Tak samozřejmě máme více druhů olej, stejně jako je více druhů nakládaných okurek, ale ve výsledku tu chuť získává ta oliva podle láku, do kterého se nakládá. Aha. To je čili do oleje a ještě nějaký příchutě se dává. Ano, přesně tak. Buď jsou sladkokyselé, slanokyselé, hustoslané a další. A tohle
to, to je sušený tohle sto. Ano. A ono tam je to je no. Neuvěřitelné množství olej. Marketko, já jsem slyšel, že tamhle ta pruhovaná, že je obzvlášť dobrá. Je to tak? Jo, dobrou určitě. Informaci. Určitě je to tak, i když samozřejmě každý se najde to svoje. Většinou v restauracích tady třeba najdete i takové ty menší rybičky, jako gavros nebo sardeles. No a oblíbené rybičky k velice známému nápoji cipuro. Jsou cipura. Ty jsou tady hned. Jo, ke cipuru. Tady stojíme teď u další součásti našeho trhu a to je takový blížší takový bazar, kde si ženete všechno možné. Tohle tričko to by ti slušalo. Teda. Něco řeknu, kdybych byla žena, tak tady strávím určitě celý dopoledne. Úžasný výběr všeho. Přijeli jsme do krásného probouzejícího se městečka, které je přitom pár kilometrů od Leptokárie. Jak se to tady jmenuje? Je to podhorské městečko Litochoro, které podle báje bylo zasvěceno bohem Diem Víle Lito. Zároveň je to vstupní brána k Olympskému národnímu parku a my se společně podíváme do kaňonu Enipeas. Ondro, když se podíváte tamhle dopředu, je tam nejen Egejské moře, ale také ten kopec, který vidíte, město Tesaloniky, vlastně Solun. To je Solun. Tam jsme přilétali. A na druhé straně, tam, kde je ten zasněžený pás hor, tak tam je schovaný Mytikas, nejvyšší vrchol Olympského pohoří, který měří 2917 metrů. Tady se koupala ta Afrodite? Ano, tady se koupala bohyně Afrodite a říká se, že kdo se touto vodou opláchne, tak do roka a do dnes krásný. Ač nejsem dáma, jdu se opláchnout. Thank you.
Ondro, teďkom jsme v jednom z barů v části zdejší, která se jmenuje Plakali Tochoro. To je vlastně oblast plná různých plážových barů, kempů, byl milionářů. Sem se chodí za zábavou? Ano, sem se chodí za zábavou, pořádají se různé párty tady. No a nejen za zábavou, je to tady krásný přes den, takže i přes den tady můžete odpočívat, pít kávu v prafé. A nejenom kávu? Nejenom kávu samozřejmě a dívat se na krásy Egejského moře. Vlastně je to čas, kde plakali to všichni a opuštěné pláže, kde se zastínají. Ondra i Koučíka Vodárů jsou opuštěné pláže Grica. Jsou přímo před náma a za náma je oblast Plakali Tochoro. Tak Marketko, co jsi pro nás připravila dneska? Dneska společně navštívíme krásná místa ve zdejším okolí a začneme na hradě Platamonas. To vypadá jako pevnost. Ano, jedná se o byzantskou pevnost Platamonas, která byla dostavěna na začátku 12. století. This way is better way all around to see the castle. Takže teď jsme všichni slyšeli, že nás paní poslala na okružní cestu, aby jsme se podívali, jaký je z hradeb výhled. Tak jdem. A to je Platamonas, kde se taky společně podíváme. Tady mám spodní stečku, tam by se to měl. Ne, a tohle jsou ty vily, co jsi říkala, že mají ty boháčové. Určitě no, to je nejvýznamnější oblast. Předpokládám, že to dělo mělo funkci obrany pevnosti. 80 kilometrů tady naproti je poloostrov Chalkidiki. Tam také byly pevnosti a vlastně si dávali s pevnostmi na zdejší olympské riviéře světelná znamení, aby nežádoucí flotily nepostupovaly blíže do Termajského zálivu. Tak Ondro, to letovisko přímo pod náma je letovisko Neos Pantelejmonas. To další letovisko, tamhle, které vidíte, kousíček odsud, tak to je letovisko Leptokárie. No a samozřejmě Olympské pohoří. No, no koukám, že z Leptokárie by se sem dalo dojít docela pěšky. Určitě, cesta po pobřeží trvá jenom 2 hodinky. A tamhle? To je hrad Platamonas. Ano, přesně tak. A my teď se nacházíme v Neos Pantelejmonu, v jednom takovém přímořském letovisku, odkud je na hrad Platamonas nejkrásnější výhled. Tak teď jsme v Platamonasu, to je rybářská, taková živelná vesnička. A tamhle je ten hrad, na kterém jsme byli. Ano, přesně tak, to je hrad Platamonas. Je od Platamonasu vlastně tahle ta vesnička jižně, takže klienti z Neos Pantelejmonasu se můžou chodit na procházky. Tak půjdeme na procházku.
Markéta, to vypadá jako skanzen. Tady bydlí lidi? Ano, žijí tady lidé, mají tady své penziony a své restaurace, jinak se jedná o skanzen na starý Panteleimon, který napodobuje charakteristickou horskou zástavbu z 17. a 18. století. A také odtud je vidět Leptokárie. Právě nám na ní svítí sluníčko a jednak ten pohled je krásný, protože celou Olympskou riviéru máte jako na dlaní. Budeme se sutý, šo, a v to kanete do Supolio Pangeleino. Já chodat pánu, chci bylo se na furtě vyplé, nebo na se vezmu k nekonu, ne? Tala bych. Je nechorší delikát, je ne? Chyropíte. Takže je to bez různých těch konzervantů a vyrábí se to ve vesnice tady vedle. To jsou ty kovářský drobné věci, které se taky vyrábí tady, že jo? Přesně tak. A ta vana s těma... To nejsou starožitnosti, že jo? Ne, to nejsou starožitnosti. Možná ty hodiny jsou staršího data, jo, tak, i když to jo. Především to jsou výrobky uměleckých kovářů. A ty kováři pracují tady? Taky. Ondro, teďkon jsme na Lifidře, což je magnetická hora. Tahle ta hora je zvláštní na Olympu tím, že tady neplatí gravitační zákony tak, jak by platit měly. Když třeba dáme flašku na kopec, tak se nám rozkutálí nahoru a ne dolů. Když vylijeme vodu na kopec, tak se nám rozteče nahoru a ne dolů. Ukaž. Prostě v Řecku je možný všecko. Přijeďte a uvidíte sami.